Hodně nikdo nestresuje. V rádiu Bunker je opravdu pohoda. A další písnička, kterou se zpíváme, o té jsem mluvila, mluvili jsme o ní, je to Řeka času. Za tu děkujeme ještě jednou našemu kytaristovi Rudlovi Jungwirtovi. Zdravím Rudlu. Ahoj Rudlo.
kolik je to, it's a talk to the boss. All that we had seems to be lost. We must have freely by the cost. Posluchači, kteří posloucháte Rádio Bunker z Trnavy tady. Je to tady hodně fajn.